A nyní, dámy a pánové, naším prvním hostem je přední muž kapely Kryštof, Richard Krajčo. Dobrý večer, Richarde. Dobrý večer. Říkali mě, že jste zhubnul. Trošku. Jo. Mě říkali, že vy jste zhubnul. Já jsem totiž taky zhubnul. A od té doby, co jsem zhubnul, se mě všichni ptají, co mě je. Nikdy se mě neptali lidi tak na zdraví, jako když jsem pro něj něco udělal. Ale vypadáte dobře. By taky, taky. Dík. Ale já nemám tak dobrou paměť, ale tady ženy mě řekly, Richard zhubnul, tak já jsem říkal, to mě těší. A jak jste zhubnul? Strava. Strava, tak já taky, strava. Taky, taky. No. Na co jste přešel? Na kozí. Kozy, ano. Taky. Zvláštní, ty chlapi, ty kozy docela. No, já dělám až 4 kozy týdně, to tak odhaduju. No, já všechno kozím. No, já taky, taky. Ale trochu ovčí. A ovčí, no, ano. On je to paradoxně tučnější. No. Ale funguje to jako směrem dolů. A kráva šla úplně stranou. Úplně. Kravská bílkovina úplně. No nic. Nic. A kozy jako kozí síry. Ano. A i mlíko si dáte kozí? Taky, no. Ale není dobrý to kozí mlíko. Musíte hledat. Musíte hledat, jo, no. Je to. Bývají lepší i ty francouzský kozí než a ty. A belgický jsou dobrý a holandský. Ale máme tady jednu firmu českou, ano. A to je taky docela dobrá. Jo, docela. No. Ale já tam, co chodím do krámu, tady to taky moc není. Kde to kupujete? Máte nějaký obchody? No, to já si mám. Pak řeknem. No. Ale mám štěstí, že v jednom velkém obchodě mají takový jako zásobený koutek a tam opravdu tyhle ty jakoby věci mají. A ze mě už si ta prodavačka dělá srandu a řekla mě minule, kozí selám nechcete? A já říkám, je, jo, tak abych si vzal. On říká, ne, ale vyberete jenom kozy, člověče. Ale tak to je základ té změny vaší? Tak tohleto, potom ještě, že jsem vynechal úplně veškeré pečivo, kromě žita. No, tak to je, hele, my žereme to sami. Jo. A kde jste získal ten recept, jako? Jako, jak to takhle dělat? Hmm. No, já jsem to udělal ze zdravotních důvodů. A já jsem si myslel, že... A jak jste na to přišel? Jako, ten doktor vám to řekl, nebo ten... Ne, moje přítelkyně mi to řekla, no. Aha, takže vy máte... Já jsem si totiž dělal takovou očistu měsíční jenom. Já jsem si řekl, že měsíc prostě takový vyzkouším, abych se dal trošku dohromady. No. A vlastně už jsem se potom nikdy nevrátil, jakoby, nechci říct do normálu, to ano, vlastně ano. Jakoby ne, ale k tomu, k té historii. No tak je to podobný, mě zase naopak partnerka požádala, abych se toho programu zúčastnil. Ano. Ona teda jako ho dělala první u nás v Redmíně. Já jsem to taky tak měl. No a já ji teda nemohl poznat, ta byla jak na motorce chvílema, jako plná energie. Ale skutečně. To je taky právě ono, no. Jo? Že tak, to jako funguje takhle. Takže máme úplně stejnou vlastně dietu, nebo způsob stravování, a to není dieta. Právě, no. Že to není dieta, já jím asi ještě víc, než jsem jedl. Jo. No. Ale vlastně to takhle jakoby funguje. No a tak díky tomu oba vypadáme nádherně, stojí to za to, ne? Tak. Proto jsme tady. No, ale tak vy teď chystáte nový turné, že jo? No. Teď bude v říjnu. Ano, ano. Už je vyprodaný. Ne, tak úplně ne. No, ale je to krásný, je to skoro vyprodaný. No, je tam asi 70 tisíc prodaných lístků, no, 5 to asi jde, ještě ne. Chybí, no. Jo, to je super. No. Já si vám něco přines. Já jsem tady byl před 3 lety, donesl jsem vám lístky. Proč nosíte ruksáček? Protože jsem nechtěl jako to donést v ruce. Jo, ale že ruksáček? No, protože jsem sehnal tady ten retro. Je retro a proto mě není sympatický, protože... A mě právě je hrozně sympatický. Já jsem pod ním prožil dětství. Ale já jsem v něm taky chodil ještě na ty brané výcviky, já nebo ne, jak se to jmenovalo. No, a teď jsme ho sehnali ve Francii. A ta paní na nás koukala, že jsme přišli do toho obchodu úplně vytřeštění, že mají tady tenhle ten ruksak. Retro. A říkali jsme, my ho strašně chceme, protože tenhle ruksak, to je jediný ruksak, který byl 50 let jako, nebo 40 let v Česku za komunistů. No. A teď už tam není. No. Jo, tak ona furt dělá, měla radost, a vzali jsme si všechny, co tam byli, jo. Jo. No, tak říkala, že to musela být opravdu nostalgická vzpomínka. A já jsem vám minule donesl 2 lístky, abyste se na to vyprt a nepřišel jste. Takže vám dávám vám ještě jednu možnost. No, já to tam bouchnu před halou potom.
to můžete. Ale a teď jsem koukal, teď vás zase mydlili, teda mydlili, to dělá Reflex, ne Reflex, to je dobrý magazín, co? No tak... To je takový, jak já říkám, nevermore už. Ne, ne, ty vás mydlili, že jste nějaký politický, že vždycky podporujete nějaký politický strany a tak dále. Pak jsem koukal, že s váma o tom dělali rozhovor, kde jste jim vysvětloval, že to nebyla pravda. Nic z toho. A tak co tomu říkáte, když takhle o vás napíšou a pak s váma udělají rozhovory, zase otisknou, že nic z toho není pravda, co psali. No tak dneska vlastně v určitou chvíli máte takovou výhodu v těch sociálních sítích. Mm-hmm. Oni jsou někdy naprt, ale někdy jsou fajn. Takže tu jejich cenzurovanou verzi, kterou vlastně oni, aby nevypadali blbě, otiskli, tak já jsem na své facebookové stránce otiskl v plném znění. V plném znění. No tak já myslím, že to četlo u mě na stránce asi 300 000 lidí, no, což je asi víc, než se koupilo vlastně ten časopis. To ne, tak... asi, to určitě. Takže si myslím, že dopad vlastně ve výsledku byl dobrý. Ale je to zvláštní, ne? Tak oni s váma dělali rozhovor, protože předtím vás tam jaksi z něčeho naškli a pak... Jenomže ten, který se mnou dělal ten rozhovor, on byl z kulturní rubriky. Aha. A on dostal za úkol, aspoň mi to řekl, vlastně se ptát na tyhle ty věci a vlastně o nich vůbec nic nevěděl. Takže když jsem mu oponoval, že to není pravda, tak on říkal, že se bude muset zeptat politického kolegy ve své redakci. Jo, oni jsou na tom takhle tam ještě, jo. No, takhle mi to bylo řečeno, no. Že se bude muset zeptat kolegy. No. Čili on vlastně vám dělal jenom takovýho speakera. V podstatě jako byl takový prostředník. A pak to ten politický kolega zkrátil ten rozhovor. Asi to tam někdo zkrátil, aby nebylo vidět, že vlastně neříkají úplně pravdu, no. Ale u vás to ještě zpestřili, že se snažili jaksi vysvětlit, že jste podporoval všechny možný politiky. Ale nezjistili si, že ne. No a pak v tom rozhovoru jsem se dočet, že s jedním, já nevím, s Topolánkem jste se potkal v restauraci, on se s váma vyfotil, s druhým jste se sešel, já nevím kde, že to nebyla žádná politická podpora. Ne, oni vytáhli právě fotku s Mirkem Topolánkem, to bylo na Andělech 2004, když jsme slavili na Stodolní Anděli a on se tam prostě zjevil, já nevím, jestli byl ani tehdy jakoby... Jo, v aktivní politice asi, nebo ve vládě. Nevím, jestli byl ve vládě, ale prostě se tam zjevil. Vyfotil se tam asi se všema těma umělcema, kteří tam byli, včetně teda jako nás. Hmm. No a takže ze mě udělali vlastně podporovatele Topolánka. No to je jedno, a pak tam byli další, jsem koukal, že jo? Že oni z vás udělali jako toho politického převlíkače, co vlastně vždycky podporuje politiky. No, no. Ale pak bylo vidět z toho rozhovoru, že teda z toho pravda nic není, že no, no, jenom, že vlastně on mi nemohl moc oponovat, protože on o tom vůbec nic nevěděl. No, proto bylo ale ideální na to, aby s váma dělal ten rozhovor. No. No tak on ten Reflex, já si pamatuju, když dělali rozhovor s Janouškem takhle, asi tak měsíc před soudem, a to byl úplně PR-ovej rozhovor, ale takový jako, jak žil, jak se stal bohatým, víte. Takže já se divím, že Reflex vůbec někoho kádruje. Já vlastně spíš, jako mě překvapuje, že o časopisech obecně v téhle republice, kterých jsem si myslel, že jsou jakoby solidní, nechtějí vystupovat bulvárně, tak vlastně zjistíte, že je to úplně naopak. Aha. A že mnohdy bulvár je vlastně mnohem upřímnější a korektnější vlastně než ten časopis, který nechce být a priori bulvár. Vyhraňuje se tomu, ale vlastně jim mnohem více je. No jinak, co jsme se neviděli, taky malinko jste si ty osobní vztahy upravil. Já jsem věděl, že... Chcete se napít? Jo, no a vždycky po téhle otázce dávám napít. No, dejte mi napít. Většina lidí má žízeň. No a tak dobrý, ne, hlavně, když to všechno no, jde. No však jo, no. Je to dobrý, ne? Vy to znáte, jsme to probírali minulé. No, teď jo, no. Akorát já nemůžu složit nový CDčko, no. Ale tak tohle poslední... Komu je jako věnovaný? Tak já ty texty píšu jakoby... Pro všechny, já vím, ale tak jako hlavně. Ne, samozřejmě, z toho, jakoby, co čerpám, z toho, jakoby, života. Jo. A já jsem ty poslední 3 roky vlastně měl hrozně takové euforické, jak s kapelou, tak vlastně jakoby doma. Myslíte osobní? Osobní, jako. Tak jo. Já myslím, že se tam odráží. Jo, jo. A je tam píseň, kterou jsem věnoval svým dětem, je tam píseň, kterou jsem věnoval své přítelkyni. Ano, ano. Dobrý večer. No, je to takový šťastný období. Teď, je to takový, jako. Jo. Že jo? No. A jak se to tak semlelo, nebo co? No, tak, jako bylo to vlastně jinak, než jako zase psali. Jo, no. A oni zase psali, jo. Něco psali,
jako ti, co chtějí vědět, ví, co psali, a ti, co neví, tak to ani nemu, to je jedno. To je jedno, no. No a tak se nějak jako semlelo a najednou jsme byli spolu. Jo? Jo. A prosím vás, kde se to semlelo jako, nebo? Tak semlelo se to tak jakoby... Nemyslím, jako kde? Kde? No. Potom, jakoby až potom. Až potom? Oni všichni říkali, že se to semlelo už předtím, jo. Ale ono se to semlelo. Ale zajímavé je, že na otázku, kde říkáte až potom. Kde? No, jako chcete místo, nebo co? To ne, to je volný, jako... Ale jak kde, jako? No jestli v divadle, nebo... Jo, ne, ve střižně. No, jo, tam. Tam to k tomu hrozně svádí. No tak, jako... Tam je dlouho, člověk, hodně tmy je tam. Ne, jo. To bylo všechno ve dne. Jo, všechno ve dne. Měli jste zatemnino, abyste viděli dobře na obraz, ne? No ani ne, no, ale ne, a ještě tam furt s náma byl střihač, takže to jakoby ne. Jo, a proč nevypadl blbec, nebo co dělal? Tak on k nám stejně byl furt zády, takže jo, to je, no. Jo, takhle, že to bylo zábavnější, o tež. Bylo takový větší adrenalin. Jo, no. Tak adrenalin. Čili ve střižně to jako tak nějak... Tak nějak, jako bych řekl. Se začalo co? Malý. No, tak... Ani neví, už teď je to 3 roky. Ale, no tak hlavně, že se to ale povedlo, ne? To jo. No, a drží to? Jo, jo. Jo. No, a teďko ještě to kozí, takže se to zlepší. No ne, že jste v lepší formě, jako... To jo, to... Energie, psychika... Všechno. Všechno. Úplně... Země stříká, ne? Kozina. By nám kozy mohli být vděční za tohle promo tady, že jo? To pro kozy ještě nikdo tolik neudělal, co my dva tady. Vy máte takhle rád zvířata, že si je takhle vezmete? No, my máme hrozně rádi zvířata. Jo. A co všechno máte za zvířata? Tak my máme, když to vezmu tak zevrubně, tak máme vlastně 2 psy a 5 koček. Máte 5 koček? Ale nemáme jakoby dohromady. Jak ne dohromady? Jako... Máme na statku v Krkonoších, máme 3 kočičky a 2 psy a v Praze máme... Ty 3 kočky tam máte jako, že pěstujete, nebo chováte teda, nebo tam přijdou, když jste tam? Ne, oni tam jsou furt. Jo, tak já mám myši třeba, že jo. A přijedu a oni odejdou na chvíli, ale jinak je mám. No. To ne, to ne, to ne. To takhle my máme s dětma vši občas. Jo. Taky občas přijdou a potom odejdou. Já měl letos zajíce, Láďu, a proti mý vůli, a tak jsem zblbnul, že jsem se za ním jednou rozeběh, že ho chytím tu. A od té doby ode mě nebyl dál než metr provokativně, když zjistil, že mám pomalej start a... A baví ho to. Ne, on mi vyhazoval kůru od keřů na trávník. Jo, takhle, to je hajzlík. A do toho on seděl na zahradě, já jsem něco psal a z okna jsem ho viděl, on koukal do krajiny. A já jsem ušel na okno a dělal jsem dí do hajzlu. A on dělal takový, že vůbec jako... Že je úplně unavený z toho. A vedle v baráku měl rodinu a tam měl 3, aha, ženu a 2 mladý. A odpočnul od nich, si chodil ke mně. Jo, takhle. A pak jsem tam měl Alenu, to je masařka. Tak to máte podobný jako podobný, my, no. A Alena ta celý den spí a když si jdu večer lehnout, tak... Každý den večer. Ale říkal jsem jí, chýlí se konec sezóny a ukázal jsem jí plácačku. No ale tak teďko, tahle ta poslední deska, když byste to tak vzal, kolikátá to je? 7. Sedma. Řadová. 7. Co byste řekl, čím je jiná než všechny předtím? Nejlepší, super barevná. To, co se vždycky říká, ne. My jsme na ní znovu dělali s tím americkým týmem naším, ano. Co jsme s nima už dělali inzerát, měli jsme na to ale trošku více času. No a prostě i proto má takovou barevnou image, protože si myslíme, že je barevná, energická, dospělá a přitom hravá. A srdce být? Proč se jmenuje tak? Tak jednak mi to přijde jako dobrá slovní hříčka. A jednak si myslím, že tam je spousta písní o lásce. Čím to asi bude? Takže mi to přišlo jako dobré spojení. Tak si dáme, ne? Dáme si. Richard Krajčo!